OKD loni na podzim zahájila jednání s celým zdejším regionem, se státem, se všemi lidmi, kterých se to týká o budoucnosti dolu Frečta. Nicméně nemáme v úmyslu jednat s někým, kdo porušuje zákony, kdo okupuje cizí majetek. My jsme celou věc předali policii České republiky jako hnutí na cizí pozemek. V tuto chvíli je policie už na místě a všechno je v tuto chvíli nemám přesné informace, jak se tam dostali, respektive první informace byla, že to bylo dokonce jediný od plotě, kterou udělali, ale je to nepotvrzené. V současnosti vlastně v areálu byl Frečta 50 staveb a v tom skončilo stavební povolení, tady stavební centrální vede řízení o vlastně odstranění těch staveb, v jaké je to fázi a jak se zabývá společnost OKD v současnosti. No, v tuto chvíli to správní řízení běží a my jsme samozřejmě připraveni jednat podle zákona, respektovat ten zákon, ale nemá cenu to řešit tím, že se budeme přivazovat. Dobře, to je asi všechno.